Thank you.
kategorie N nebo postaru kategorie N. Dnes je to třída 3. Takže Martin Semerád s Bohušem Ceplechou dovezli auto bez úhony. Poháry, chlapci, až večer. Pan starosta Dalibor Carda taky pogratuloval, Karel Mach, zástupce ředitele, a Jindřich Kunc jako ředitel soutěže v Českém Krumlově už několik let, ke čtvrté. A to je dvojice z Jižní Moravy.